Koupit lístek u oficiálních prodejců je jediný 100% způsob, jak nenaletět podvodníkům. V případě, že se vám to ale stane a s padělaným lístkem se na zápas nedostanete, přijďte za námi sem před O2 Arenu nebo sem před Ostravar Arenu. Ukažme jim společnou silu a pojďme proti tým Gizdům bojovat. Bo jen tak můžeme všetci vyhrát a tak jim zatnout tipec.